že zůstaneš mi věrný, však Bůh tě potrestá, ty kováři černý. Tady máme točení spoj, je to malorské umění, které se zdomácnilo v Evropě a je to vlastně jeden z alternativních sportů a my to používáme k tomu, aby si lidi mohli zablbnout a naučit se něco nového. Na Bronzovém stánku máme jako kvíz akce památky a PAM a tam si můžou návštěvníci festivalu vyzkoušet, co vědí o památkách a přírodě a domácí ekologii. Myslím, že mě docela zajímá, některé odpovědi jsou poměrně i vtipné a každopádně přinutí člověka k zamyšlení. Myslíš, že to pro tebe je nějaký přínos do budoucna? Přínos do budoucna? No, snažím se žít ekologicky, třeba budu ještě ekologičtější. Měl byste to celý dobře jinak. No tak já to vím, že jo. A jak ti to zatím líbí? Tady? Zatím je to perfektní. Doprovodný program a podobně, v pohodě. Zatím je perfektní. Tady na studně máme nainstalovanou výstavu Ekofóru. Je to výstava kreslených vtipů s tématikou životního prostředí a je to nejlepších 75 prací z asi 1300, co nám do Ekofóru letos přišly. Je to letos asi 3. výstava, kterou máme. Já mi koukám, že čteš vtipy, jak se ti líbí zatím, jak jsi daleko? No tady ten se mi zdá příliš filozofický, tak se to snažím jako nějak rozluštit. Některý jsou docela těžší, ale myslím, že jako některý jsou docela povedený. Vtipy, líbí se vám? No, líbí. Jak se ti teda líbí a co malování? Jsem velice spokojen s poskytovanými službami tady. Což je navíc příjemná zábavná společnice, takže Se snažíme, takže jo. 8 do středu, 2, zpátky, 4, do středu, 2, zpátky a stej. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a půjdou, dáme, do středu, 2, zpátky, 4, do středu, 2, zpátky, plánové, do středu, 2, zpátky, 4, do středu, 2 a dáme, znovu, do středu, 2, zpátky, 4, do středu, 2 a bude 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dáme, do středu, 2, zpátky, 4, do středu, 2, zpátky, 4, pánové, do středu, 2, zpátky, 4, do středu, 2. Líbilo se? To bylo Včera? bezvadný. Jo. Fakt jsme si to užili. Myslíš, že budeš pokračovat? Asi jo, jako kdybych měla tu možnost se naučit další tance. Třeba s Brontosaurem? No, docela jsem nad tím uvažovala. A dáme.
Ty to ne? První 3 otázky mě šly a teď už se mi nechce číst. Ale je to dobré, no. Doporučuji dočíst, co jsi něco dozví přece jenom a No právě. myslíte, že to něco dá do budoucna? No, tak určitě je dobré mít o tom všem přehled. Víc odpovědí, takže mi to stejně neberou, takže to je jedno. Psychologii jsou 3 chyby. Je dobře. Jsi nebo propadla? Tak já bych dále to. 2, 3, 4. A nebylo se? Nebylo se. Nějaká víkendovka třeba, kde by se také tancovalo. No. Jela bys na něco takového? Ale příští rok si to rád zopakuju. Jako. Je to taková Byl jsem tady na počtvrtý a moc se mi to líbí. No já myslím, že náš brontosaurový program je strašně dobrý. No já učím točení spojkama a kromě toho se snažím řídit, aby jsme brzo ráno vstávali před 8 a aby se to trochu hejbalo. Ano, všichni milují, ano, to věřím. Milují. Ano, moc díky.